Přátelé, já vás zdravím, dobrý den. No, udělal jsem si trošku radost, taková spontánní akce. Já vám teď něco ukážu a až to vydám, tak já vám k tomu něco řeknu a otevřu auto. No, činěte na to. A opravdu bylo to takový, že já jsem prostě potřeboval někam odjet autem. Chtěl jsem mi teda naštěstí Santa Féčkem, kdybych jel Audinou, tak bych se na to asi vykašlal. A když už jsem byl v tom místě, kde jsem bejt jakoby potřeboval, tak jsem si říkal, že si číhnu prostě na nějakou inzerci, jestli poblíž něco není. No a bylo. Takže taková hurá akce a já to vyndám. Prkneme se spolu na to, jo. A tady máme v celý svojí kráse 477. Tak jak ji vidíte, tak jsem ji pořídil. 477 jsem opravdu nikdy neměl. Je to přesně modelová řada nebo typ 477.0 ze 73. roku. Takhle jak ji vidíte, nic víc, nic míň k tomu není. A je vlastně bez motoru. Jo? Ta motorka nemá motor, nemá vejfuk. A to, že nemá motor, to bych viděl jako detail. Tím výfukem, to bych neřešil, ale jak říkám, no, to byla taková láska na první pohled, já jsem jí tam prostě nemohl nechat a bylo to takový spontánní. Tadyhle teda ruplá guma, ale prostě jako neřešíte gumu, jo. Ale rávky, fakt takový zachovalý, mně to přijde, není to orezlý, ty tlumiče, no, ty kluzáky, tak dobře, chytlý to je, ale ty rávky hezký. To je na vyčištění, blinkry tam jsou, jo, prostě líbí se mi to. Nevím teda, to ještě budu muset nějak detailně prohlídnout, ale mně snad přijde, že i ta barva je originál, jako kdyby to ještě nebylo stříkaný. Já teda ty řídítka, tam mám daný, já jsem měl sundaný, jo, takže jsem to smontoval jenom teď, mrkneme se na štítek, takže oni tam nedržej. Samozřejmě tohle, jo, to je podle mě z nějakého bicyklu, si myslím. Ale i ten přepínač, jo, hele, originální, to se mi líbí, že to tam je, to je skvělý. Schválně si číhnem na štítek, já si dám přísvit. Tak. Ano, 477.0. 1973. To je skvělý. Já říkám, no, 477 jsem nikdy nevlastnil a já jsem po té motorce tak nějak pokukoval, ale mně se hrozně líbily takový ty detaily, jo, že to má prostě, že fakt tam chybí jenom ten motor s tím vejfukem. A on ten pán říkal, že ho někdo ten motor prostě potřeboval do traktůrku, takže z té motorky demontoval pouze motor a ta motorka jak byla, tak ji prostě nechal. A on, že to k něčemu dostal, jo, ale nic s ní nedělal, jo, že jí měl prostě delší dobu a neřešil to. Ale mrkněte, jo, brzdový spínač, super, jo, všechno tam je, to se mi líbí, to je prostě skvělý, táhlo na brzdu, všechno prostě opravdu, jenom ten motor, ještě teda musím podívat do kaslíku, jo, jestli tam není nějaký poklad. To by mě docela překvapilo, kdyby tam byl nějaký poklad. No tak. Jo, hele, tady akorát to madílko. Asi tam někdo dobastlil, ale... Jo, hele, vzpěra k tomu, k hlavě, skvělý. Tak přesně nevím, k čemu patří tohle. To bych lhal. To teď nevím. Nějaký takovýhle síťky, jo. Ne, filtřík benzínový. Půjde to teď povolit, tak s tím rukou nehnu. Co tenhle? Půjde, ale tam nic není. Vidíte to, tam nic není, to je prázdný. Takže to teď nebudu povolovat. Nebudu to trápit, nebudu to tejrat. No, takže já jsem si, přátelé, tenhle ten stroj pořídil, protože, jak jsem říkal, potřeboval jsem prostě... Někam dojet, někde něco zařídit. No, prostě jsem si rovnou říkal, jo, tak když už tam někde budu, v těch končinách, kde to neznám, tak se mrknu nějaký inzerát, jo, jestli se někde něco neobjeví, protože jsem byl zhruba 100 kiláků od domova.
bylo by to škoda, objevila se tahle kráska. A já jsem tomu člověku vlastně rovnou napsal, že vlastně tu motorku, nebo takhle, že o ní mám zájem, jestli si pro ní můžu přijet. Doslova. Protože prostě ona stála fakt drobný, opravdu to stálo drobný. A já vím, že vy se mě určitě budete ptát, kolik to stálo, ale to jsou věci, které já hrozně nerad zmiňuju a z jednoho důvodu, jo. A já když jsem si něco třeba pořídil, nebo tak jsme něco řešili, třeba i na živánku, na streamu, tak prostě fakt takový ty komentáře jako aha, ale tak to si koupil za draho, tyva, já jsem to koupil, vole, za třetinu. A nebo tak to si koupil hrozně levně, to prodáš, ještě na tom vyděláš raketu. To je takový zbytečný, víte co. A stálo to tolik, kolik by stála, když se někdo sledujete ceny, prostě nádrž na panelku. Asi tak. Každopádně já s těma věcma jakoby nekšiftuju, nepřekupuju to, když si něco koupím, tak protože si to chci nechat a samozřejmě občas něco prodám, logicky jo, a za prvý nemůžu mít všechno a za druhý je ten důvod, že třeba nedávno, on už je to nějaký rok možná zpátky, tak já jsem koupil 4 motory, ale jenom kvůli jednomu motoru jsem pro ně jel, ale ten pán prostě chtěl prodat všechny 4 motory najednou, nechtěl to prodávat po kusech, tak jsem musel koupit všechny 4. Tak ty zbylý 3, který jsem nepotřeboval, jsem prostě prodal a aspoň se mi částečně vrátily ty náklady, jo, takže já to mám prostě pro sebe takhle nastavený. Takže já jsem tomu prostě prodávajícímu rovnou napsal, jestli pro ní prostě přijedu, protože nemělo smysl řešit nějaký jako kravinky. Když to stojí drobný, jako jaký to je, jaký to není, to prostě neřešíte. A on jo, přijďte, no a prostě přijel jsem, hodilo se to, nahodila se motorka do kufru, částečně se rozebrala a to bylo celý. Motorka se prostě odvezla, takže se na ní ještě takhle společně mrknem vlastně na nový, na další přírůstek do motorodiny. Máme tam žárovku, žárovka tam asi nebude, je vidět dovnitř, hele, ale ono to nebude jakoby prostě nějakým způsobem vybrakovaný, jo. To se mi fakt na tom líbí. Tachometr, hele, krásný, kolik tam je, no hele, málo je tý. Ne, nemá smysl to řešit, jo. To jsou kravinky. A třeba co se mi na té číze líbí, tak oproti 487, tak tyhle ty praporky, jo, ty držáky vlastně světla. Tak 477 tady má dva takový krásný, fešný prolisy. To 487 to má prostě rovný, jakoby hladký, jo, není to takový hezký vyprofilovaný. Ta motorka má takový ty detaily, který mě se prostě líbí, jo, opravdu. A já jsem po ní, ne, toužil, ale říkal jsem si, že 477, kdyby se líbila ta vývozní verze, vlastně s tou chromovanou nádrží nebo Allmastera, jo, něco prostě takovýho pořídit. Mám pocit, že to je model 477.1, tak po těch jsem koukal. No a tohle to, jak jsem říkal, jo, bylo to takový spontánní, hodilo se to do auta, prostě naložilo se to, odvezlo se to, nazdar, není prostě co řešit. Jo. Já teda motor 477 nemám, mám ještě jeden úplně navíc 487 motor. A tak ten tam dávat nebudu, že jo, to prostě ne, takže chci sehnat 477 motor. Takže se až se sežene, někdy v čase, ono se zase něco naskytne, nebude to tak, že ten motor bych potřeboval prostě jakoby hned. Až bude, tak prostě bude. Bohužel teda, se vám musím přiznat, jo, a ona se mi prodražila o 700 korun, o 700 se mi prodražila, protože tam v jedné obci, já se teď nevzpomenu na ten název té obce, tak bylo to, měřili tam, jo. Samozřejmě mi to neomlouvá, to, že to byl opravdu už konec obce, že tam nebyly baráky, opravdu výjezd prostě z vesnice, silnice první třídy, prostě OK, cedule, konec obce byla až vzadu, takže jo, moje chyba. Samozřejmě tam měřili a jsem naměřil mi 72 na 50, to je blbý, takže 3 bodíky, ale dostal jsem jenom 700 korun pokutu. Protože prostě měřili a já jsem hned viděl majáčky, tyjo, jak se otáčej. Ona říká, no bezva, no, tak tam bylo takový odpočívalo, jak jsem tam hned zajel a prostě jsem na ně počkal a oni už se smáli a to a byli v pohodě. Když je prostě člověk slušný a to, tak jako, co budu machrovat na policajty, proč? Prostě říkám, no tak chlapi, sorry, hele, omlouvám se, jako,
už prostě fakt jako rovinka, nikde nikdo, no, tak ta 50 km držet je to těžký, no, my to chápeme, ale konec obce máte až tady, říkám, já to vím, mě to neomlouvá, bum, takže 7 kilíček, prej to nejmenší za tohleto překročení té rychlosti, jako nejmenší cena a 3 bodíky, no, ty bodíky mi trošku štvou, no. Jo, takže se kráska se prodržela o nějakých 700 korun. No a co vy říkáte? Co? Hele, a můj známý říká, chleba to nežere, tak jako, když je možnost, tak proč to nemít, že jo? A tak ještě dodává druhým dechem, kdyby na ten chleba nebylo, tak to jde prodat vždycky, což on má pravdu. OK, tak jo, já se s váma pomalu rozloučím. To bylo všechno. A jak jsem říkal, jestli jste koukali na ten, vlastně po dlouhý době jsem měl živej stream, živák, kdy jsme vlastně jakoby online nebo v reálném čase jsem měnil nebo montoval, vlastně měnil startovací relé na tý Dendyně. A vlastně poprvé, kdy já jsem to zkoušel, tak ta moje premiéra, to bylo opravdu i do toho videa, kdy jsem zkoušel startování vlastně na startér, kdy jsem ji nestartoval startovačkou, tak já jsem říkal v tom živáku, že se něco stalo s Xmotem, taková lehce nemilá záležitost, tak to vám ukážu, já to mám připravený, to budete docela koukat, já už jsem to rozebral, už jsem zjistil, v čem je vlastně problém s tím Xmotem, a fakt to budete koukat, jo. A to se nechte překvapit a já jsem to X-motor docela chválil, ten motor. Trošičku mě to zklamalo, ale potřebuju to video ještě dostříhat, aby to mělo nějakou hlavu a patu, protože těch záběrů mám docela dost, ale když jsem si to prohlížel a ono to jakoby to video nedává prostě smysl, jo. Takže to musím sestříhat, aby to dávalo smysl vlastně vám, abyste věděli, co se tomu X-motu stalo, co se tomu X-motu nestalo. OK, přátelé, já vám děkuju za pozornost. Mějte se hezky. Uvidíme se příště. Díky. Ahoj.